Dámy a páni, já vás vítám u první epizody našeho Let's Play ze hry Teratech. A jestli mě sledujete na YouTube už dlouho, tak víte, že jsem se tuhle hru snažil nahrát už několikrát, ale nikdy to nevyšlo, protože se mi to buď laglo, nebo save se poruchal, nebo se mi to prostě nějak... Prostě se mi to nějak dojebalo, jo? Tak teď už jsem ty problémy spravil, testoval jsem tu hru s natáčením, jestli to bude fungovat, a zatím jsem nenarazil ani na jeden problém. Takže jo, budeme to normálně hrát konečně, jak jsem chtěl i předtím, to natáčet na YouTube sérii Let's Playovou, jako vždycky. Potom ještě bych chtěl začít ještě jednu jako sérii z Minecraftu, ale to bude už později. Takže jo, já se do toho rovnou pustím. Myslím, že mám vyplay tutoriál, protože to nepotřebuju. Mně tato hra je úplně úžasná. Úplně, je to úplně skvělá hra tohle. Nice. To mi exploze jenom na začátku pěkně. Dobře, takže... Pro ty z vás, kdo tohle hru vůbec neznáte, Teratech je v podstatě hra, kde se objevíte na takovýhle planetě a z dílů si takhle stavíte prostě svoje vozítka. A to je všechno, ne, to není všechno, zdaleka ne. Ale můžete tady prostě mít basky si postavit, můžete tu mít obrovský, ty vozidla můžou být tak 400 násobně větší než to moje momentálně. A opravdu, jako je to skvělá hra. Jako, kdybych to měl k něčemu přirovnat, tak to asi přirovnám k Minecraftu, protože nejen, že to je na stejném konceptu, ale je to asi stejně originální nápad. Nicméně já už tady mám postavený takový základní vozítko. Musím se to stěšit, aby to nebylo slyšet. Dobře, já už jsem zapomněl, jak ta hra začíná, upřímně, já mám ten save docela starý. Takže máme najít solární generátor, vlastně já jsem se všiml, že oni předizajnovali grafický rozhraní. Aha, takový pěkně bělomodrý. Nevadíme to, upřímně se mi to celkem líbí. Dobře, já se hned rozjedu k našemu prvnímu cíli. V podstatě v této hře děláte takový questíky. A do prdele, už je tady první, nemá, už je tady první. Sem, pojď sem ty hajzle. Nice. To je jeden mrtvý, asi bych si měl pozbírat ty díly, že jo. Takhle. Vidím, že má lampičku měl, nějakou svítilnu tady. Skvěle. Jo, dámy a pánové, ještě jednu věc jsem chtěl říct, pokud jste fanoušci Destiny, tak dneska, nebo řekněme včera večer, vyšel nový season, takže určitě to budu taky na mém kanále pokrývat. A teď vlastně, jak jsem začínal před nějakým měsícem tu Survival 2.0 sérii, tak já bych chtěl začít vlastně další série, abych měl nějakou tu, aby bylo jakoby... Chápete, aby nebyl jenom jeden typ videí na mém kanále, aby to bylo víc různorodý. Dobře, už to... Jo, já už si pamatuju, jak se to dělá. Takže my to máme takhle jako... Jo, jasně. Ono se to v podstatě zakotví. A vlastně v této hře jsou dva typy strojů. Ty zakotvený a ty pojízdný. Nebo i lítací, že jo, jsou tak jako... Jsou i vznášedla prostě letadla. Co jedna věc, kterou bych ale chtěl, aby přidali, tak jsou lodě například, nebo ponorky, to bylo úžasný. Dobře, a ono mi to teď opravuje ten můj stroj. Nádhera. Skvěle. Já teď myslím, že když, jo počkat, já si to mám připevnit tam. Dobře, tak počkat, to musíme předizajnovat naše vozítko. Kdybych něco viděl přes ten kouř, tak by to asi bylo lepší, ale dobře. Nebudu si stěžovat. Tak. Jo, počkat. Nějak nevychází, ne? Kde je ta bublina? Tady. No, dobře, ale... Dobře, tak já to dám sem, aby to bylo pěkně vysoký. Jo, jinak dámy a pánové, vím, že jsem to intro docela uspěchal do téhle hry, že jsem vám moc ani nevysvětlil přesně, co se tu má dít, ale já jsem úplně nahypovaný na to, že konečně můžu natočit tuhle hru, já jsem tuhle hru konkrétně Teratech jsem chtěl vždycky prostě natáčet, nikdy se mi to nepodařilo, takže jsem tak jakoby nahypovaný.
Ty kolečka si nevemu, protože za chvilku budu mít určitě ještě nějaký jiný. Dobře, tak už máme větší vozítko. Vidíte už, jak se nám to vozidlo zvětšilo, ono to za chvilku bude fakt jako obrovský. Jinak, pokud víte, tak já rád jakoby v těch hrách mám takový ty ekonomický věci, jakože jsem rád celkem, já jsem docela businessman v těchto těch hrách, takže tady je v podstatě možnost sbírat suroviny jako tohle a potom je prodávat do sběru. Takže dámy a pánové, oficiálně budeme prodávat železo do sběru a nedělám si srandu. Tady to opravdu jde. A potom se za ty peníze koupíme větší bloky na větší stroje a budeme, ovládneme celý svět. Tak ještě mám, kolik mám laserů už? Tři mám. Skvěle. Akorát by to chtělo, aby to auto bylo, nebo a ne auto, mu říkám auto, ale kdyby ten stroj byl trošku jakoby, nevím jak to říct, delší, akorát já nemám bloky. Najdi radar, skvěle. Jinak v téhle hře je dostupný český překlad, akorát já ho nechci používat, protože tam je takový divný font na tom a ono mi to vůbec nevyhovuje. A je to strašně divný, prostě je to jako, ne, kdyby to bylo jenom trošku takový nesymetrický, nebo kdyby prostě ty písmena byly o trošičku větší, že oni jsou úplně jiný. O tom jde, chápete? Jako ty s čárkama a s háčkama, tak ty jsou úplně, to je prostě se na to nedá dívat. Jinak další věc, kterou jsem zapomněl říct, ale asi bych měl říct ještě, když tady jsem celkem na začátku. Tak, že už mám na kanále skoro 700 odběratel. A já to vůbec nechápu, dámy a pánové, vůbec nechápu, jak to, že mám už tolik odběratel, protože jsem strašně dlouho jsem nenatáčel pravidelně. A jestli je něco, co YouTube nenávidí a pěkně vám schodí kanál za to, tak je to nepravidelné natáčení. A já jsem fakt asi dva měsíce, možná i víc jsem nenatáčel pravidelně, takže za to se samozřejmě omlouvám, ale teď už mám v plánu se do toho nějak dostat, ono to chvilku trvá samozřejmě, než se do toho dostanu pořádně, než ty videa budou aspoň kvalitní. Teď upřímně ani já bych se na to zatím moc nedíval, protože mě to, nevím, přijde mi, že jsem se z toho nějak dostal z těch videí, ale tak uvidíme. Jo, jinak jestli si říkáte, proč jsem si takhle dal ten, proč jsem si přestavil vlastně to vozítko, když jsem získal ten solární panel, tak je proto, že vlastně vy můžete zkombinovat to vozidlo s tím zakotveným. Takže vy můžete jet a potom se zakotvíte a ono to vytáhne všechny ty přístroje a začne to nabíjet tu bublinu, jak vidíte. A tohle v podstatě se používá u těch větších strojů, hlavně když máte obrovskou kapacitu baterek. Tak můžete dobíjet za cesty baterky. A potom ještě myslím, že na vyšších levelech, nevím, jestli to vůbec bylo, když jsem to hrál naposled. Ale vím, že tam jde, jakože přidali s nějakým updatem možnost nabíjet si to přímo, když jedete. Nemusíte se jakoby zakotvit, že stačí prostě jet a ono vám to bude sbírat třeba dřevo ze země. A bude ho spalovat v nějaký elektrárně nebo něco takového. A bude vám to vyrábět elektřinu, takže na to se taky těším. A tahle hra je velmi technická v tom, že tam musíte vlastně stavět ty přístroje tak, aby fungovaly. A tady je Little Thief. Jestli se nebude bránit, tak to bude o to víc bolestivější. Ale já mu nechci zničit ty bloky, já chci ten radar, dobře. Nemá žádný. To je jedna další věc, já jsem docela blbec. Za to, že jsem si dal ten blok tady dopředu, ten mojí kabinku. Protože když mám to, ono to má strašně málo hápek, ten blok. Takže když vám na něj začne někdo střílet, tak vám ho hned zničí. Takže to je z mý strany celkem jakoby chyba. Už máme tohle celkem... Nevím, jak bych to měl pojmenovat, já nevím. Takový... To je nějaká stonožka, akorát to má jenom 10 nohou. Je to 10? Jo. Další. Ono je dobrý, že oni se spawnujou na začátku celkem pravidelně.
Ono potom na konci jako, ne na konci, ale potom v pozdějších levelech ono se to už jakoby sníží, to spawnování. Protože ty přístroje budou větší a větší. Ale momentálně se nám spawnuje opravdu hodně enemáků a já můžu jenom vždycky se střílet a potom vzít jejich itemy, takže to je dobrý. Jo, a jak jsem mluvil o té elektřině v téhle hře, tak tady máte systémy paliva, elektřiny, takové věci prostě. A teď si jedeme pro baterku, abych mohl skladovat svoji elektřinu do své bubliny zatím, co jedu. Takže já si to v podstatě nabiju a potom můžu pokračovat normálně, nemusím to dobíjet, aby to vůbec fungovalo. Sakra, tenhle má hodně velkou palebnou sílu, ale zaseknul se a je to debil, to je debil. Zničil mi něco, jo, zničil mi jeden laser, ale já myslím, že si to rychle nahradím. Ukáž, takhle. No, vidíte, takhle mají vypadat ty přístroje. Tak. No, počkat, takže já si dám asi takhle. A tohle dám takhle. Zase tohle sem. No. Nevím, je to nějaký divný, je to nějaký ohavný, ale tak co s tím? S tím asi nic nenadělám zatím. Nemám na to bloky, abych to udělal hezký. Jo, a měl bych se asi zase opravit ten můj... Tohle, ono to bliká červeně, takže je to poškození. No a ono vlastně potom je vidět, co je vlastně zelený v té bublině, tak to bylo nějak poškozený a ono to vlastně není úplně poznat, co z toho je opravdicky poškozený a nebo je to jenom tak jako malinko, když se na to jen tak díváte. Chápete? Něco je prostě červený a něco vůbec není znázorněný, že je to poškozený a potom vyjedete do souboje a zabije vás nějaký kidík. Jo, a potom je tady multiplayer, ale do toho se ani moc netěším, protože ten single player je lepší. Tak, co je tady? Jo, to si pamatuju, tady ten hořící strom. Akorát ono je to trošku špatný v těch starších verzích. Protože když do toho najedete a schodíte tu baterku z toho stromu, tak ona se někdy rozbije. Jo, jak to tam hoří a ono to někdy spadne a rozbije se to, takže to pěkně na nic, já se to budu snažit tomu zabránit. Ono vlastně, když vám to spadne na vaše vozítko, takhle, tak vám to neudělá poškození na tu baterku ani na to vozidlo. Ale když to spadne na zem, tak to je trošku jiný. Tak, co máme teď? Jo. Takže se máme vrátit na spawn a myslím, pokud si pamatuju dobře, tak teď dostaneme vylepšení na naše vozidlo. V podstatě dostaneme takový díly, který jsme dosud neměli. Jako například větší kolečka, to se těším hodně. Ale já hlavně beru tuhle hru jako nějakou jakoby pauzu. Od těch, takový oddech, od těch ultra soutěživých her, jako je Destiny, nebo takový. Jo, protože hrát Destiny kompet a hrát tohle je úplně něco jiného, jo. Tady na vás nepadají z nebe a ze všech stran hackři a nelaguje se to jak kráva. Takže jo, je to fakt dobrý, je to taková velmi relaxující hra. Dobře, abych mohl rozšířit moje vozítko. A jo, přestanu tomu říkat vozítko, nebojte se. Je to strašný, je to nesnesitelný, jak tomu říkám, ale... Tak co naděláte, že? A mohl bych to, myslím, rozšířit teoreticky ještě o jeden, ale to myslím, že by bylo k ničemu. A já nemám kam dát ty baterky. No kdybych to dělal takhle, jakoby. Co? Tak. Co tohle? Tohle. A někde jsem udělal... Někde jsem udělal menší chybu ve výpočtech, počkejte, já to tady nějak udělám. Sakra. Jo. Dobře, tak já bych to mohl udělat takhle, abych to mohl jakoby... Co bych mohl sundat tohle a dát třeba sem takhle. Ne, počkej, jako myslím tam takhle. A mohl bych to udělat, že tady bude... Ono se to někdy dělá, aby ty vozidla líp zatáčely. Že prostě neuděláte rovný ty strany a některé ty kola budou takhle jakoby zapuštěný doprostřed. A nevím přesně jak to funguje, ale
Jo, mám zkušenosti s tím, že to celkem pomáhá. S tím, jak to vozidlo potom zatáčí. A tohle už je celkem velký, jako. Ale pořád jako proti tomu, co budeme za chvilku mít postavený, to není nic. Tohle by to... Jo, tohle se mi líbí. Tohle mi vyhovuje. To je takovej... Víte, jak jsou takový ty soutěže s těma robotama, jak tam jsou ti battleboti, ne? Jak tam mají ty... plamenomety a střílej na sebe. Tak to je celkem dobrý. Tohle mi připomíná battlebota. No, až na tu palebnou sílu, to je trošku větší. Trošku malinko. Kolik už máme? 8. Ne 8, 10. 10 laserových zbraní máme. Jo, a jeden problém je, že když to máte takhle široký, tak ono vám to nepřijede úplně... Ono vám to nepřijede takovýhle drny, vidíte? Ono to prostě... No teď to přijelo, ale drhne to, chápete? Co mám dělat teď jako? Jo, ono... Ono to po mně chce, abych odešel, skvěle. Produktivní. Jo, už je to tady, jdeme do toho sběru. Jedeme prodávat železo a jdeme prodávat všechny materiály, já se na to těším, já se těším, až tady budu mít biznis založený. Já většinou mám takový zvyk, že vlastně na enemáky, který na mě neútočí, tak neútočím ani já. Protože mi to přijde takový zbytečný prostě. Jsem takovej mírumilovnej člověk, víte. Kvůli tomu tady mám zandaných 400 zbraní vepředu. Z toho jenom rychle dobiju. A teď jo, už v pokovém tak máme dva ty solární panely, takže to bude dvakrát rychleji nabitý. Skvěle. I tak to trvá celkem dlouho, ty solární panely nejsou úplně ideální, ono by to spíš chtělo ty jakoby vylepšený, a nebo by to chtělo jakoby pec udělat. A do toho potom nandáte ty fuel chunky, v podstatě palivo, a ono vám to udělá mnohem víc elektřiny než tyhle solární. Jako kdyby to bylo na mě, tak upřímně asi postavím jaderný reaktor, ale tak to tady bohužel zatím nejde. Tak, jdeme si tady pro trading station. Myslím, že když kliknu na tenhle panel. Proč access denied? Jo, to je asi kvůli tomu questu. A ne, no dobře, tohle jsem upřímně nečekal. Já jsem myslel, že to vypečnuli z té hry tohle trader trola. Jako já vím, že tu byl předtím, ale... Dobře, tak jsem myslel, že ho To je debil, on spadl. Ale já nechci střílet na tu bublinu, proboha, to je debilní. Proč to střílí na tu bublinu? Já chci střílet. Ono to má... Ebola. To je korona, sorry. No, koronu, normálně. Dobře. Jo, ještě loot, který tam to vypadl. Tak, já bych se asi měl počkat, můžu se podívat do toho tradingu? Nemůžu. Bo můžu. Ono to po mně chce, abych přijel k jiný... Cože? No tak to je pěkně debilní teda. Proč bych měl... To je jedno, já to zvládnu. Si to takhle pěkně rozšířím, to moje vozítko. No a jinak tady jsou kotvy jako přímo jako bloky, chápete? Že to není součást nějakého jiného bloku, že to je přímo kotva. Jenom na jedno použití. Celkem se nám to tady zvětšuje, ale pořád je to taková ohavnost, já nevím. Nějak se mi to nezdá, ale tak co? Nemám dost bloku na to, aby to bylo pěkný. Je pěkný vrták, ten si dám takhle sem. Počkat, on měl hodně vrtaček, tak to se mi líbí. Já se udělám pěkně vrtačku velkou. A dám si to i dozadu.
Kdyby na mě zaútočil někdo ze zadu, tak prostě najdu do něj a ono ho to rozebere. To je jiný kalibr tohle. A ještě by to chtělo ty pluhy. Akorát nevím jestli, počkat, který, jo tady. Jestli to, jo, jsou to ty dva stejný. Ono se někdy stává, že vám to dropne jakoby jiný typ pluhu, který má 3 bloky. Takže potom se to nevejde vedle sebe. Nebo v tomhle případě by se to nevyšlo vedle sebe. Ještě nějaký kolečka by se mi hodili. A to asi nedostanu. Nic. To fakt jako musím jet k tý druhý, mě se opravdu nechce. To je 700 metrů, víte jak je daleko 700 metrů v téhle hře? Bože. To je cesta... No, zase tak daleko to není, ale tak... Proč tam jet, že jo, když to mám hned vedle sebe? A jak jsem říkal, ta hra je pořád trošku zabugovaná, takže... Někdy se může stát něco takhle úplně nelogického, že prostě před sebou máte tu věc, kterou hledáte. Jo a teď mě to zase pošle zpátky, to si děláš srandu. Je, tahle hra je fakt skvělá, jak jsem to předtím říkal. Já nemůžu, dámy a pánové, tohle auto je prostě hnusný. A není to ani auto, je to prostě, to se nezaslouží. Takový slovo, to si nezaslouží, abych tomu říkal auto. Odporný to je. A co je tohle, proboha? Pojď sem, Jimbo. Okej. Bruskej. Kolik to trvalo tak dlouho, než jsem to zničil. Tak. Kde mám tady? Brták. No. Teď už to vypadá celkem dobře. Ještě ty vrtáky velký, abych měl. A bude to absolutní randál. Co je tohle? Další. Já už nemám kam to dávat. Proboha. A tohle nepřijede? Děkuju. Mě to tady hodilo pěkně questík. Takže vy v podstatě můžete jezdit kolem těch takovýchhle trading stationů a budu vám z toho dropovat questy. Nebo ne dropovat, já tomu říkám dropovat, protože jsem Minecrafták, že jo? Ale jo, můžete tady prostě získat questy. A za ně dostáváte bloky. Takže skvělý. A teď se máme koupit kolektor. Očekávám, že to bude mise, ve který máme schánět, jak se tomu říká, suroviny. Ještě bych se mohl sehnat další baterky. Oni jsou celkem drahý, nebo jinak, oni nejsou drahý, ale oproti těm ostatním blokům, co mám, tak jsou velmi drahý. A zatím nejdražší, jako zdaleka nejdražší blok, který mám na tomhle vozidle, tak je můj... tak je ten solární panel, to jsou fakt, vidíte, 1140. A potom kolik stojí tohle? 1029, to taky není zrovna levný. Ale ty lepší bloky, myslím tím jako ty opravdu hodně dobrý, tak ty třeba stojí klidně i milion. Nebo nevím jestli milion zrovna, ale můžou stát, jako vím, že některé zbraně třeba stojí 50 tisíc těch coinů, nebo co to je. Teď zase si počkám, než se mi to pěkně nabije, tady je to pěkně vidět. Akorát je menší problém s tím, že abych já viděl vlastně kolik je z toho nabitý, tak jaká část těch baterek je nabitá, tak musím je dát vlastně ven, jo, z toho auta, nemůžou být někdy schovaný uvnitř. Což je problém, protože když vám někdo začne střílet na ty baterky, tak oni vybuchnou. A věřte mi, není to dobrý, když to vybuchne. Protože potom začne řetězová reakce mezi těma baterkama a oni začnou vybuchovat všechny. A to už fakt potom není dobrý. A teď můžete vědět, jak mám ty jeskry vedle toho mýho vozidla, vidíte, když jedu. To není vidět. Předchod, no vidíte, u těch kol, tak to je kvůli tomu, že to auto, nebo
proč tomu pořád říkám auto? Tak je to hlavně kvůli tomu, že to prostě je moc těžký. Ta odpornost, kterou teď máme tady postavenou. Akorát teď mám vlastně, ono je to omezený na peníze, takže já bych měl najít takový ty zelený krystaly, pokud vím. Oni totiž vydělávají nejvíc peněz. Tady je jeden. Myslím, že když vytěžím tenhle, tak stovku budu mít. No tak. To je pěkně otravný. Jinak tyhle ty, když vytěžíme tenhle krystal, tak tam v podstatě zůstane v zemi taková žíla. Krystalová nebo prostě nějaká. Jo, a my na to potom můžeme napojit takovej přístroj, který to automaticky těží. A potom to můžete prodávat automaticky bez toho, abyste se toho vůbec nějak dotýkali. Takže ne, takhle opravdu nebudeme vydělávat to naše železo. Budeme to spíš dělat tak, že prostě napojíme ty naše přístroje na tyhle ty žíly. Ono to bude sbírat suroviny. No, tak vidíte, už mám 155. Za jeden ten krystal. A tohle myslím, že je konec tutoriálu. Jako toho celého. Jo. Jo, jinak tohleto, tahle mise, tak to vlastně získáme... licenci na Geocorp. Nebo Geocorp, nebo jak se to vyslovuje. To je v podstatě, to uvidíte, to jsou takový ještě jiný bloky, který jsou mnohem větší. Je tam největší, myslím, že největší blok ve hře je Geocorp 8x8 blok. A to je v podstatě, to je jako 8 těchhletěch bloků, krát 8 těchhletěch bloků, krát 8 těchhletěch bloků, jakoby krychle, chápete? A my máme tady 6 těchhletěch bloků, takže ještě přidáme na dílku 2 bloky. A uděláme z toho krychly. Na šířku to zdvojnásobníme. A to je v podstatě ten jeden blok. Takže jo, opravdu jsou velký ty bloky. Ale to upřímně myslím, že necháme až do příští epizody, protože už vidím, že to je kolem půl hodiny. Takže myslím, že bychom mohli udělat ještě nějakou jenom krátkou, například ten delivery crate, ten bude podle mě rychlej. A v příští epizodě se potom podíváme na ten Geocorp, to bude mnohem lepší. Já nevím, mně se strašně líbí ta grafika v téhle hře, já nevím proč. Upřímně chápu, proč to někdy lidi kritizujou, ale mně se hodně líbí vlastně ten mix toho, že ty textury jsou velmi jednoduchý, jako když se podíváte na stromy nebo na trávu. A já to mám na nejvyšší grafický nastavení, takže zase to není tím, že jako bych měl slabý počítač. Ale ty modely a všechny textury jsou velmi jednoduchý. Ale to osvětlení je prostě úplně našlapaný, jo. Když se na to podíváte, tak ty stíny jsou pěkně vykreslený a vypadá to úplně skvěle to vypadá. Jak se těším, až najdeme ty další biomy, ty budou ještě, jako můj oblíbený biom, asi ze všech, tak bude takovej, to je v podstatě takovej blend, jako takovej mix pouště a takovýho lesa, a to je úplně skvělý. Jo, takže tady bez toho bude nějaký boss fight zase. Pojď, já tě ustřílím okamžitě. Oni tohle dělají často, že oni si dají prostě ty kabinky úplně dopředu a já potom jenom přijedu. O, viděli jste toho? Už teď máme one pound cannon. To je v podstatě, to je jedna z nejsilnějších zbraní pro začátek téhle hry. Jako to je opravdu, jo, já vám to ukážu, jak to vypadá, počkejte. Tak, teď jsem to dělal špatně. Jo, koukejte. Vidíte tu explozi? To dělá ten kanon. A ten kanon, on dává na jeden hit, to zničí kabinku. Takže když přijdu nějakýmu tady enemákovi, tak bychom měl dát na jeden hit. S tím kanonem, takže to je skvělý. Pokud teda nebude mít štít ovšem. Pokud budu mít štít, tak to bude trvat trošku díl, než ho zničím, ale... S tím už se musí počítat, že jo. Mám tady ještě větší kolečko. No. Zajímavý. Ne, dělám si srandu, je to absolutně odporný, tohle vozidlo, je to fakt jako,
Je to hnusný, jo, nebudu se přetvařovat, jakože se mi to líbí, ale... já se upřímně nedivím, na začátku je to vždycky hnusný. To je tady laser další. Další laser. Ještě nějaký by to chtělo. Jo, tady je jiný typ světel. Za chvilku uvidíte ty osvětlení. Jsou taky dobrý, to je docela důležitý si osvětlit pořádně své vozidlo, protože jinak nevidíte. Zatím vůbec. Se tohle. Power gauge, jo, o tom jsem předtím mluvil. To je, nevím jestli jsem to dořekl, ale to je v podstatě blok, který vám ukazuje tady, dole, kolik máte, kolik vám zbylo ještě elektřiny v baterii. Takže můžete v podstatě schovat svoje baterky někam hluboko dovnitř a nebude to vadit. Takže já si tady vyjedu někam nahoru a ona vlastně teď bude noc. Jo, teď bude první noc v tomhle let's play. Jenom čekám, až se zapne to osvětlení. To bude pěkný. Já vždycky pár těch bloků nechám, protože už teď je to auto moc těžký. Auto, není to auto. Auto, tomu se nedá říkat auto. Proč tomu pořád říkám auto? Já fakt nemůžu. Tohle zvyku se nezbavím. Co? Potom mi nedávejte v komentářích, že urážím auta. Já mám auta velmi, velmi rád. Rozdíl mezi tímhle a automobilem je, že automobil dokáže být umění. Jo, automobil je hezký. Co tohle? Ale groteskní odpornost. Až tak, kde se vejde tato svítilna. No a vidíte, jak pěkný to je. Akorát mám takový menší problém, protože to osvětlení hrozně zalaguje tu hru. Jako hrozně. Jo, no, když je noc, tak hold se to bude trošku lagovat, no. A nebo já můžu sundat ty světla a bude to vypadat normálně aspoň. A nebude se to lagovat, no, tak já nevím. To nechám asi na příště. Takže dámy a pánové, tohle byl první díl našeho let's playe ze hry Teratech. Doufám, že se budete těšit na další díly, upřímně já se těším velmi. Ta hra bude mnohem zábavnější v následujících třeba 10 dílech, protože fakt máme hodně práce s tím sběrem, který chci zprovoznit, chci začít prodávat kovy a bude to úplně skvělý. Jinak pokud vím, tak můžeme si nabarvit ty vozidla a pokud vím, tak počkat, co je to za barvy. O, to vypadá skvěle. Vypadá dobře, to je taky dobrý. No. Takže dámy a pánové, já tady skončím a doufám, že se vám to líbilo, jak jsem říkal, pokud jste tu nový a chcete vědět víc, tak dejte ten odběr, opravdu to pomáhá mým kanálu. Za chvilku budeme na 700, pokud tam už nejsme, upřímně to nějak moc nesleduju. A jo, děkuju vám, že jste vydrželi až tady do konce a uvidíme se příště. Tak se mějte.